Já všichni mobilní, ne? No, já nevím. Počkej, ještě Zendo, na foták. Taky máš, jo, dobré. No. Dobré. Já si myslím, že tady ještě mějí už hodně stane číslo. Nikdo ani nedejka. Už jsem. Máte čísla? Máš číslo na sanitku? Ne, počkej. Je to vždycky vaní. Je to tak jednoduché. Kousek ještě. Pičo, držte. Oni šídlo, to netočí. Žijeme židličku. Mala, to je jasné. A co budeš muset spravit? A z boku, zkus to bokem. Ty pičo. Ale si říkali 20 cm. A to vy ser.